Ale že proč se mi smějete? To je tak hrozně, nebo to je flavorful. This is our application for Nigerian citizenship. Mamka dostala takýto dárček ode mě. Jaký si čuchala teďka? Cedarwood. Cedrové dřevo. Orange, bergamot, eukalyptus, lavender, tymián. Vás, já bych se vás ráda zeptala, jaká je vaše oblíbená Merci, protože třeba moje mamka úplně nejvíc miluje tu to káva a smetana, jak je to fuj. A potom, co máš ještě ráda kromě toho? Nevím. Já mám nejradši tady tu fialovou, to má nějaký ten krém vevnitř, tuhle a oříšková ještě v pohodě, ale třeba bych chtěla říct, že lidi, co mají rádi marcipánovou, tak jsou psychopati. Kámo, já bych radši umřela, než pozřít marcipánovou čokoládu. Mamko, jako jsi normální? Co? Krmit kočku trávou? Jako to snad nemyslíš vážně, ne? Normálně, prostě mamka si vzala teďka ty kávové, které prostě nechápu, že jí to chutné, ale tak mamka jí na takové zvláštní věci, třeba jako kofilu. Každopádně jíst třeba margotku. Margotka bývala dobrá, ale teď je šíleně sladká, přeslazená úplně, už to není to, co to bývalo. No každopádně nechápu, proč všechno z nich tři chutí tady dávají tak hodně, respektive nechápu, proč jsou marcipány tři. A třeba tady ta hnědá, jednou jsem snědla, tak ta je úplně mega dobrá, nechápu prostě, proč je jenom jedna. Vole, já se naozaj poseriem. No ano, prosím. Mami, to si dělá já chodím tady v klidu spát s tím, že tu nejsou pavouci. Já jsem si spala jako miminko. V tom předchozím bytě jsem se probudila 20krát za... Ježišmarja! Besta. Jaká? Výstražná. Ta, reflexní. Víš, tak já ves, to se všichni leknou, když to uvidí. Reflexní vespa. No. Prostě, mamka si vzala teďka ty kávové, které prostě nechápu, že jí to chutné, ale tak mamka jí na takové zvláštní věci, třeba jako kofilu. Každopádně jíst třeba margotku? Margotka bývala dobrá, ale teď šíleně sladká, přeslazená úplně, už to není to, co to bývalo. No každopádně nechápu, proč všechno z nich tři chutí tady dávají tak hodně, respektive nechápu, proč jsou marcipány tři. A třeba tady ta hnědá, jednou jsem snědla, tak ta je úplně mega dobrá, nechápu prostě, proč je jenom jedna.
vole, já se naozaj poseriem. No ano, prosím. Mami, to si dělá... Já chodím tady v klidu spát s tím, že tu nejsou pavouci. Já jsem si spala jako miminko. V tom předchozím bytě jsem se probudila 20krát za... Ježišmarja! Besta. Jaká? Výstražná. Ta. Reflexní. Výstražná Vesta, se všichni leknou, když to uvidí. No. Prostě mamka si vzala teďka ty kávové, které prostě nechápu, že jí to chutné, ale tak mamka jí jsme takové zvláštní věci, třeba jako kofilu. Každopádně jíst třeba margotku? Margotka bývala dobrá, ale teď je šíleně sladká, přeslazená úplně, už to není to, co to bývalo. No každopádně nechápu, proč všechno z nich tři chutí tady dávají tak hodně, respektive nechápu, proč jsou marcipány tři. A třeba... Tady ta hnědá, jednou jsem snědla, tak ta je úplně mega dobrá, nechápu prostě, proč je jenom jedna. Vole, já se naozaj poseriem. No ano, prosím. Mami, to si dělá... Já chodím tady v klidu spát s tím, že tu nejsou pavouci. Já jsem si spala jako miminko. V tom předchozím bytě jsem se probudila 20krát za... Ježišmarja! Besta. Jaká? Výstražná. Ta, reflexní. Výstražná Vesta, se všichni leknou, když to uvidí. Reflexní Vesta. No. Prostě mamka si vzala teďka ty kávové, které prostě nechápu, že jí to chutné, ale tak mamka jí jsme takové zvláštní věci, třeba jako kofilu. Každopádně jíst třeba margotku? Margotka bývala dobrá, ale teď je šíleně sladká, přeslazená úplně, už to není to, co to bývalo. No každopádně nechápu, proč všechno z nich tři chutí tady dávají tak hodně, respektive nechápu, proč jsou marcipány tři. A třeba tady ta hnědá, jednou jsem snědla, tak ta je úplně mega dobrá, nechápu prostě, proč je jenom jedna. Vole, já se naozaj poseriem. No ano, prosím. Mami, to si dělá... Já chodím tady v klidu spát s tím, že tu nejsou pavouci. Já jsem si spala jako miminko. V tom předchozím bytě jsem se probudila 20krát za... Ježišmarja! Besta. Jaká? Výstražná. Ta, reflexní. Výstražná Vesta, se všichni leknou, když to uvidí. Reflexní Vesta. No.